večer z pražského štúdia televíznych novín. Pondelkové vydanie našej pravidelnej spravodajskej relácie prináša tieto informácie. V popoludňajších hodinách sa dnes na Václavskom nejvyšší mrakodrap v New Yorku a poničil budovu Pentagonu ve Washingtonu. Spojené státy i většina zemí západní Evropy uvedly své armády do bojové pohotovosti. Dobrý večer u televizních novin. Dobrý večer. Je 11. září 2001. Dobře si to datum zapamatujte. Je to den nejhoršího teroristického útoku v dějinách lidstva. Teroristé zaútočili na světoznámé budovy v nejhustěji osídlených oblastech Spojených států. Všude tam vládne naprostý chaos, ale jisté je, že o život přišly tisíce lidí. Je 11. září 2001 a svět už nikdy nebude stejný jako dnes ráno. Policejní a hasičské odbory hrozí, že podají hromadnou výpověď podobně jako lékaři. Šílenec ubodal v New Yorku 3 lidi, na útěku pak zabil dalšího člověka. Při požáru bytě v Brně zemřela jeho obyvatelka. Tragédii asi způsobila závada na magnetofonu. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova, dnes s Markétou Fialovou a Karlem Voříškem. Ano, dobrý večer, vítáme vás u televizních novin. A jak jste si sami už určitě dobře všimli, máme tu čest nabídnout vám je dnes poprvé v novém moderním kabátě. Dobrý večer. Česká obchodní inspekce varuje před stále častější fintou zejména internetových prodejců. Přibývá totiž obchodníků, kteří označují nabízené výrobky jako takzvané zboží ve zvláštním režimu. Ve skutečnosti to znamená jediné: prodávané zboží je použité. Podle inspekce jde o klamání zákazníků. Může totiž lehce vzniknout problém s případnou reklamací nebo opravou závad. Místo nového výrobku použitý. Ve zprávách jsme vám už ukazovali třeba paní Drahošovou. Zákon jim dovoluje uložit pokutu až 5 milionů korun. Jiří Pánek, televize Nova. Od dnešního dne vstupuje zpravodajství televize Nova do nové éry. A to především proto, že se významně rozšiřuje. Přesně v poledne, každý všední den. To, co se stalo, ale hlavně to, co se právě teď děje. To budou polední televizní noviny. Vítám vás u poledních televizních novin. Pojďte se podívat, co se od noci stalo. Specifikem poledních televizních novin je přehledná grafika. Vždy budete vědět, o čem se mluví. Naši reportéři pracují od časného rána a v poledne od nich dostanete čerstvé informace přímo z místa dění. Evo, jak to nakonec dopadlo? Dobré poledne. Jakube, zajímá se už o podvodníka i policie? Hezké poledne. Budeme nasazovat přenosové vozy, mobilní vysílací zařízení. Uslyšíte živé telefonáty, uvidíte kompletní reportáže. Hlavní heslo poledních televizních novin je totiž aktuálnost. Přesně tak, tolik tedy polední televizní noviny. Noční televizní noviny asi každého překvapí. Je to naprosto nová dynamická relace plná moderních technologií. Dobrý večer, tady je nová Ray Korantank a noční televizní noviny. Pojďte se podívat na to, co se právě teď děje. Teď děje? Ano, slyšíte dobře. Noční televizní noviny totiž nejsou pouhým souhrnem končícího dne. Spousta událostí u nás i ve světě se děje od 8:30 do 10:30 večer. A přesně ty chce nová relace podchytit. Rozhodně nečekejte jen policejní svodku. Že se tam bude objevovat to, čemu já říkám třeba komerční kultura, koncerty, filmy, premiéry, budeme si trochu hrát i se společenskými událostmi. Známá kapela Činasky dnes natáčela svůj z brusu nový videoklip k písničce Duše z gumy. Srdcem nočních televizních novin je dotyková obrazovka. Díky ní uvidíte od pondělí do čtvrtka relaci hravou, živou a moderní. Přeji vám klidnou noc. Přesně tak tedy budou vypadat noční televizní noviny. Tak
Tak Martine, přeju dobrý večer. Já už jsem mluvil o té záhadě na anglickém dostihovém závodišti v Anglii, ale prosím tě, prozrať nám, jestli máte také nové znělky, novou grafiku. Nemůžeme zůstat za vámi pozadu, takže i my máme nový grafický kabát. A těšte se i na počasí. Tak a nezapomeňte, že už zítra pro vás chystáme ranní, polední, odpolední televizní noviny. Pak hlavní zpravodajskou relaci televizní noviny a samozřejmě noční televizní noviny. A co se týče dnešního večera, nabízíme český film U mě dobrý. Hezký večer. Dobrý večer. Čeští hokejisté poslední prohráli s Ruskem 2-4. Petra Kvitová vyhrála v Paříži, ve finále porazila Belgičanku Kleistersovou. Peter Solberg přišel při švédské rally o řidičák, za volant musel jeho navigátor. Dobrý večer. Scénu jako vystříženou z detektivního dostihového románu Dicka Francise viděli diváci v anglickém Newbury. Těsně před závodem se tam z ničeho nic zhroutili 2 koně a padli mrtví k zemi. Podle vyšetřovatelů je zabil elektrický proud. Okluzní fronta nás ovlivňuje od jihozápadu a díky ní se alespoň trochu ochladíme. Dobrý večer vám přeje Karla Mráčková. Výběžek vyššího tlaku vzduchu od severu slábne a nás tedy ovlivňuje okluzní fronta, která nám už teď na západě přináší více oblačnosti a také přehánky a bouřky. V noci bude převážně oblačno s přeháňkami a s bouřkami, které se v Čechách objeví místy. Na západě Moravy jen ojediněle. Pozor, bouřky mohou být ojediněle intenzivní. V noci se ochladí na 18 až 14 stupňů Celsia. Zítra bude po dlouhé době přes den oblačno, k tomu také místy přehánky nebo bouřky, ale na východě Moravy a Slezska se objeví jen ojediněle a bouřky mohou být ojediněle silné. Nejvyšší odpolední teploty 25 až 29, na horách v 1000 metrech nad mořem teplota okolo 21 stupňů. Vítr sice povede mírný od západu, ale v bouřkách bude přechodně zesilovat. V následujících dnech až do konce týdne čekáme slunečno, jen ojediněle přehánky nebo bouřky. Teploty zase rychle poletí nahoru, v neděli až 34 stupňů Celsia, ojediněle naměříme až 38 stupňů. To byla moje poslední předpověď o počasí po televizních novinách. Děkuji vám za vaši mnohaletou podporu, bez níž bych se neobešla, a těším se s vámi na viděnou ve zpravodajských relacích televize Nova. Mějte se krásně. Studiu televize Nova v Praze, v nejmodernějším studiu v České republice. Celkem tady máme úctyhodných 80 metrů čtverečních projekčních ploch a na tom už si skutečně můžeme pustit cokoliv. Můžeme jednoduše změnit atmosféru studia z elegantní atmosféry hlavních zpráv do jiné barevně výraznější pro publicistický magazín nebo do ještě agresivnější scény jako z katastrofického filmu. Stěny tady za mnou pohání 22 000 vysokosvítivých LED diod. Před nimi stojí unikátně zakřivená projekční plocha, která nám umožňuje zobrazit obraz až v rozlišení Ultra HD z technologie od firmy Christie. Tohle není zdaleka všechno. Největší dotyková projekční stěna ve střední Evropě, spojená s technologií Wizard, nám umožňuje vizuálně prezentovat témata našich reportáží jako nikdy předtím. Uprostřed toho všeho stojí klenot v podobě zpravodajského stolu. Za nímž sedí naši moderátoři. Na ten jsme obzvláště hrdí. Je vyrobený stejným způsobem jako skleněné prvky do kokpitu letadel a můžeme ho jednoduše přemístit až do výseče 270 stupňů. Tohle je náš svět v Praze pro zprávy v 21. století.